Dobrý den, je tady neděle a týden živě a místo Kuby tady dneska Tomáš. Ahoj. A vítám vás také já. Ahoj. Dnes to bude takový vesmírný díl. Všichni jsme pod dojmem úžasného úspěchu. Ano. A taky tady bylo nejenom teda to přistání na kometě, ale i nějaké nákupy, teda nákupy pronájmy Google, které s vesmírem lehce souvisí. Takže prostě vesmírný díl. No a začněme tou událostí, o které snad to už každý víte. Přistáli jsme na kometě. Hurá, hurá, skvěle. No, no to moc nesouvisí teda asi ze živě a tady jako s počítačem internetu. A je to technika. A je to technika, baví nás to, sledovali jsme to s napětím. A byli jsme já upřímně jsem teda byl trošku překvapený, když se objevila zpráva, přistáli jsme na kometě. Říkám, co to je za projekt, co to je. Jo, úplně jsem zapomněl. To bylo takový jako vánoční dárek. Ano. Já to rozbalíš a cože, aha, my na kometě, no dobrý, díky za ty dary, jo. Jak jsem zapomněl, ale není divu, ona ta raketka nebo ta sonda Rosetta vystartovala už v lednu 2004, takže přes 10 let putovala. Byla akcelerována kolem Marsu v roce 2007, pak se vrátila k Zemi, pak se nějak vyšvihlo se k té kometce a ku podivu se trefili. Jo, to nechápu to. Přesto, že to letělo v hibernovaném stavu několik let, tak prostě to doletělo k té kometce, která se sama tím prostorem pohybuje. Nechápu. Obdivuju všechny v Evropské kosmické agentuře a jsem tak jako patřičně hrdý. Tak to jsou kluci, kteří to strašně baví, určitě jsou toho zapálení z těch záběrů, to bylo vidět, jak to je, to byl takový nerdfest, jo, normální Big Bang teorie jásalo. A byl zajímavý pohled, vlastně taky ten přímý přenos jako z toho řídícího centra, jak to byl rozdíl trošku. Ten Houston, takový obří, mega obrazovky a tady taková prostě pronajatá kancelář. Ano, ano, pár počítačů a tam takovéhle. Tak bylo to trošku jiné měřítko, než jaké jsme zvyklí právě z těch amerických cest do vesmíru, ale neméně se nám to líbilo. Teďka jsou i první obrázky nějaké, takže paráda. No ale pojďme teda k tématu, které nám přeci jenom trochu tematicky bližší, a to, že Google se taky tak trochu angažuje v nějakých vesmírech. Už, no bo on to tak přímo neříká, ale pronajal si od NASA na 60 let dopředu obrovský hangár, kde teda NASA dřív taky nějaký ty raketky vyvíjela a doví co všechno. No ten hangár je normovaný na vzducholoď. Ano, jo, no tak. On už je hodně starý takový, jako, ale byl to nějaký vývoj. No a přilehlé pozemky, včetně letiště, aby tam jako měl velké zázemí. A tak jsme všichni zvědaví, co se tam bude dít. No, to letiště je nedaleko od Googleplexu, tedy od té centrály Google, takže na tom letišti už přistávali ředitelé Google, když cestovali nějaké zahraniční lety. A oni dřív se chtěli přestěhovat do San Jose na letiště, tam vybudovat nějakou vlastní budovu přímo, ale šli rovnou tady do tohle, protože si to v podstatě můžou spojit s vlastním vývojem. A NASA není jenom jakoby vývoj raket do vesmíru, ale je to prostě vývoj všeho, co lítá. Jo? Nemusí to lítat přímo do vesmíru, takže ten hangár, prostě tam nebyla raketa, tam byla vzducholoď. Jo, třeba. A to je jako obří, prostě podobně jako je nedaleko Berlína, je předělaný na ten tropický park. Ano. Zhruba podobně, prostě taková obří budova, která je ale v současné době nevyužitá, je prázdná, z půlky chybí vůbec střecha, Google se zavázal, že tam tu střechu dá, takže to je takový. Ano, no, NASA měla s údržbou docela dost nákladů, ale to, že si to teďka Google pronajal, tak samozřejmě náklady odpadnou a dokonce z toho bude i zisk. A Google za to zaplatí 1,16 miliardy dolarů, což je asi 25 miliard korun, což je ohromné číslo. Teda. Asi mu to teda opravdu za to stojí. A právě, že do té modernizace a rekonstrukce dá dalších 5 miliard kaček. Jo, takže hlavně, že NASA dostane nějaký peníze, tam se to pořád tu NASA škrtí v kongresu, nedávají peníze takže na rozvoj. Nám to Google v podstatě zasponzoruje i NASA. Jako. Ale přitom Google sám pomůže. Tam bezesporu ten pozemek a vůbec jo, i ten hangár a všecko, co získá přece jenom za ty peníze, nebude využívat jenom jako svoje soukromé letiště. Já myslím, že jako tady je jasné, že ty spekulace, kterých je spousta, se některé z nich stanou skutečností. Je pravda, že Google nic zatím oficiálně neřekl, ale víme, že má spoustu zajímavých projektů.
angažuje se hodně v robotice, teďka že jo, hodně valí drony a podobně. Ten hangár je přímo, si říká, o využití na testování dronů, protože to je uzavřený prostor, kde se nemusí zpovídat nějakému leteckému úřadu. No, že? Můžou si tam dělat, testovat na velké vzdálenosti, do velké výšky, lety bez vlivu větru, takže přesně pěkně tak, vyvádí. Takže tak. A ten obrovský areál toho letiště, tam i golfový hřiště v rámci toho a všechno, tak to zase tam se dá vybudovat krásné umělé takové městečko na testování autonomních aut a podobně. Ale přitom to si připomeňme, co vlastně, kam až ten Google teďka, co má nastartováno za projekty, které míří trošičku dál, než teď, co jsme zvyklí a řekněme k hranicím toho vesmíru. Teďka byly zase zajímavé informace nedávno ohledně projektu Loon, což jsou ty balóny. Balóny. Že heliové. Oni udělali první test v Brazílii, prostě vyletěl ten heliový balón vysoko a na zem v podstatě pouštěl LTEčko. A takže si tam ti Brazilci někde v odlehlé končině brazilského pralesa, nevím přesně, kde to bylo, mohlo užívat internetu. Prý to fungovalo, uvidíme, jak to bude dál, ale plán je kolem Země na ty nepokrytý místa vypustit 300 až 400 takovýchhle balónů. A že by teda pokrývali ty rozvojové země a podobně. No. Jo, ale tak tam je těch technologií je strašně moc. Jo. Oni mají ty balóny, pak Facebook chtěl letadla, ale nakonec to koupil Google, takže ano. Google má ještě potom ty robotické letadla, které budou ty ve vzduchu, ty solární. Jo, ty Titany. Titany, takže to pokrývání internetem, jako teď bude teď ještě tak, že máš prostě letadla, nad tím budou lítat ty balóny a nad tím budou Elonovy satelity. Satelity. No, v těch satelitech se sám Google taky docela angažuje. On už dřív koupil firmu, která právě se zabývala satelitním internetem, takže by to teďka dál rozvíjel. Ta firma tam jako měla už vyvinutý vlastní satelit, který by jako tohleto řešil. Google si dal za cíl radikálně snížit jeho jako hmotnost, aby jich mohl vypustit levněji do vzduchu více. Takže je tady plán poslat jich 180 do vzduchu. Jeden satelit má vážit 120 kilo. No a tím pádem pokrýt v podstatě celou Zemi internetem. No, tak to už je taková vzdálenější budoucnost. Dřív tady budou asi ty balónky a letadílka. Mimochodem ty letadla, jsem se od nich ještě dozvěděl, že ty přímo by neměly distribuovat ten internet. Ty by měly v podstatě právě v nižší hladině, respektive můžou že, lítat, jak je potřeba, navigovat ty balóny, jakoby. Jo, takový to propojení BTS-ek budou dělat letadla a samozřejmě a to BTS ke šíření signálu, to budou balóny. No, jako, že třeba nějaký meteorologická situace, jak to zrovna fouká a podobně, takže ty oni budou jako... Já mám teda upřímně, tak jako bych si vsadil, že dřív budou satelity, protože nemyslím si, že by jako Čína a Pakistán byli nadšený z toho, že jim lítají nějaký Google balóny nad hlavou, jo? Tak jako, a Google by říkal, my nemůžeme za to, ten vítr je prostě takovej, jako se omlouváme. Ale na jednu stranu jsou tam už i v Google individua, kteří se pustili do těch testování balónů jako samostatně, připomeňme tady. No to nevím, jestli to máte jako spojitost, ale spíše to vypadá jako čistě soukromý projekt. Já právě, no, připomeňme akci viceprezidenta Google Alana, ježíš, jak se to čte, Eustace, já jsem to někde neslyšel, vyslovit jeho jméno rodilým angličanem. Takže Alanovi se omlouvá, pokud se zrovna teď dívá. To se mě hrozně líbilo, ta akce, nevím, jestli jste ji zaznamenali, protože byla celkem taková potichu, na rozdíl od Felixe, který teda s Red Bullem v zádech a jeho marketingovým týmem všude vyhlásil, že skočí teda z výšky nějakých 40 kilometrů, tak tady ten Alan prostě nikomu nic extra neříkal, skočil ještě vyšší výšky a pak se to tak nějak dostalo na veřejnost. No. Skočil z heliového balónu právě, jo? A zatímco Felix se v pohodě vyvezl výtahem, tak on se nechal vytáhnout úplně přesně v tom skafandru. Přesně, no, on přímo ve skafandru normálně teda tím heliovým balónem, ten teda potom už tam vbouchl a to a on spadl teda ze 41 kilometrů. No. Takže prostě trénink by tady byl, co se týče heliových balónů. A Google si v tom může tady vzít aspoň jako tady první takový příklad. Ale ještě Google a jeho Google 2.0 vize,
To taky nám do toho konceptu zapadá, protože to v létě Larry Page, nebo to bylo ještě v září trošku, to je jedno, prostě někdy v létě, oznámil, že vedle Google X laboratoře zakládá něco, čemu se teď říká Google Y, což je laboratoř pro výzkum takových jako technologií až vzdáleně do budoucna, že to je jako spíš pro vizionáře taková, jako, řekněme, jako i pokojíček. A právě, že tam mají být takový projekty jako úplný model města budoucnosti nebo letiště budoucnosti a podobně. No a on si teďka pronajme letiště kde, a plochu, kde si může vybudovat vlastní takové městečko. No, možná i to má souvislost. No. Nevíme. Jako... No, jsme zvědavej, co Google Y teda vyplodí, ale pojďme ještě dál. No. Pojďme ještě dál. Pojďme za Google a pojďme se podívat, co vlastně jiní tady tihleti lidi, kteří vydělali spoustu peněz na IT, teďka hodlají utratit ve vesmíru. Právě zatím je to jako charita, to je no. Tam moc peněz v tom není. Jako, ale... Zatím je to charita, ale krásným příkladem, teďka jsem ukázal, že tady mám, zamaskovaný... Ano, si hrajeme na CNN. Ano. CNN, ano, mělo Surfacy a za ním schovaný iPady, já tady mám vyplý Acer a za ním schovaný papír. Ale to je jedno. Připomeňme aktivitě třeba Paula Allena, který, jak že googláci, tak ti jasný, na čem zbohatli, tak Paul Allen, ten zbohatl na Microsoftu, to je spoluzakladatel Microsoftu. A ale poměrně brzy z něj zmizel. Takže ale se spoustou peněz a stal se z něho takový ten typický geek, který má peníze. Jo? Takže prostě si pozve na jachtu Erika Kleptena, aby si spolu zadžemovali a tak. No, a nebo si třeba jako řekne, že bych chtěl jako lítat do vesmíru, jo. No a tak si postaví Spaceship One, tak nějak to funguje. Takže on v podstatě zasponzoroval celý vývoj Spaceship One, což je ten letoun, který byl vynesen tím větším letadlem a potom už vystoupá sám na hranici vesmíru. A byl to vlastně první pilotovaný soukromý let právě jako do, můžeme říct, na tu hranici, jo, který se dá už skutečně už 2004. A díky Paulu Allenovi z Microsoftu jako se toho docela dosáhlo. A potom to nastartovalo právě další tady ten výzkum. No právě, že, ale jako teď už je Spaceship One spíš spojený s Richardem Bransonem, ano, který je také to. Jakoby miliardář. Ale ten není z IT oboru, ten zbohatl jinde. Ten zbohatl na hudbě, na Virginu, ale i tak jako je to, docela aktivní právě. Ano, tady, je to v podstatě tady. Stejná taková ta generace asi těch lidí, kteří vyrůstali u těch televizních obrazovek, kdy ti Američani vstupovali na měsíc a podobně, jako, takže teďka si plní svoje sny a ty prachy, které tady ten Branson vlastně má z toho vydavatelství a z letecké společnosti, že jo, a všecko, tak teďka zase investuje do Spaceship Two, který teda se teďka trošku zřítil, ale nevíš mi hlavu, ono to bude fungovat. Pár lidí teda řeklo, že asi teda raději nepoletí. No. Ale on to byl 35. zkušební let a první takováhle nehoda s teda s tragickou událostí, jako že teda zahynul jeden pilot a druhý je těžce zraněný. Vypadá to, že to je chyba pilota. Zatím podle předběžných. Jako. Nevím podrobnosti teda. No. Oni tam mají takový nějaký křídelka, který se zvedají až při návratu do atmosféry a otevřeli je dřív. To otevřeli, to se celý rozebrvalo, urvalo. Špatný, no. Ale tady je právě vidět, že ten ještě odlišený přístup. Sice má hromadu peněz, ale přeci jenom by se nějaký sponsoring hodil, takže Branson tady vlastně přišel s tím prodejem těch, před prodejem letenek do vesmíru za šílené prachy za $250,000. A ono si jich 800 lidí to koupilo, takže měl dost financí na to, aby právě tady ten Spaceship Two zafinancoval jeho výzkum a aby to nějak fungovalo. No. Ale pořád jakoby Spaceship One a Spaceship Two, to je pořád jenom takový jako skok na hranici vesmíru, není to
klasický let do vesmíru. A tak užiješ si bez tíží a tak. Jako, no. Jo, ale jenom, v podstatě jenom na chvilku to, co dělá právě Elon Musk, tak to je jakoby skutečně už s větším důrazem. Ano, ano. Jo? Ano, to je s větším důrazem a já si důrazně vypnu telefon, abych to jako tady nerušil. Já to tady ani nemám. A pojďme ještě k Jeffu Graysonovi, o kterém jsem pravda moc nevěděl. Jeff Grayson to? No. Jako nic. Že nic moc, no. Ale on stál u zrodu Intelu a tam si nahrával ty peníze. A je to další modelový příklad toho, že zase plní si tady sny a svoje vize, že teda bude se lítat. A podobně jako ten Branson předprodává letenky, už jich prodal 175 za 95 tisíc dolarů. A ten jde na to zase naopak malým, na rozdíl od Muska, ten má takové malé raketové letadílko, které vypadá jak normálně takový ten malej soukromý tryskáč, akorát má vzadu teda pořádný motor. A tímhletím taky lítá na hranici vesmíru a prostě další takovýhle projekt soukromých letů, sponzorovaný tady z toho zbohatlíka na IT scéně. Zajímavé. Ale pojďme k Muskovi, že? No. Protože ten je asi nejzajímavější. Ten to bere jakoby nejlíp. Ten to bere, řekněme, i jako dál do toho vesmíru, no. Že jo. Ten jeho Space X Project, ten v podstatě je takovou největší nadějí pro NASA celý vesmírný tady výzkum, že protože by mohl, že jo, nosit. No, jemu se právě podařilo, že když NASA takzvaně downscalovala, jo, že když zeštíhlovala, tak on nabral ty nejlepší lidi z NASA a nemají právě teď ti lidi problém, jako nemusí byrokraticky žádat o dotace a tak, aby v rámci rozpočtu něco. A Elon to prostě zaplatí a to, co ví, a hlavně je Elon, podle toho, co říkají ti lidi, raketáci, tak jako říkají, že je strašně chytrej. Že když právě jako, no dobře, že jako se rozhodl, že teda bude dělat rakety, tak šel za tím pánem, který dělal ty rakety v NASA, ten mu řekl, no tak dobře, no tak ty seš teda takový PayPal tady něco, no tak jasně, no tak hele, tak tady máš prostě nějaký knížky, no řekl z knížky, mu dal právě nějakých 5 tlustých bichlí. No. Za půl roku Elon přišel, uměl je naspaměť. A jako polemicky s tím diskutoval, jako co konkrétně řekl, jako ten pán jako řekl, OK, jasně, chápu. Jo. A nabrali spoustu dalších lidí a rozjeli to skutečně ve velkým. No, a on jako ty stají řekl PayPal, kdo by náhodou nevěděl, tak právě ten je takovej spolutvůrce, i když on začínal vlastně s tou vlastní platební službou X.com, která se potom s tím PayPalem nějak sloučila, on to potom nějak akceleroval a PayPal je v podstatě připisovaný jako jeho dítko, byť k tomu přišel až tak nějak o trošku později, ale rozhodně díky jemu se akceleroval v to, co je teď. Na tom si vydělal ty penízky, protože když to potom za 1,5 miliardy dolarů prodával eBay, tak mu z toho spadlo 165 milionů jako v keši přímo jako do kapsy, takže proč ne. No. Mimo to se teda zabývá těma Tesla autama elektrickýma. Samozřejmě. Dneska je Elon neznámější, ano, právě Tesla. Ano, ale taky má třeba SolarCity na výrobu solárních panelů a teďka mě zaujal ten jeho projekt se Futurami, těch tubusů. Jo, ale to není jeho projekt, to mě jenom přišlo tak, že ho to napadlo ve sprše, tak ho si to oznámil, ale nehodlá v tom vůbec nic dělat. Jako, jo? To bylo jenom takový, jako, hele, mě to napadlo, to by mohlo být docela hezký, já myslím, ale nebudu to dělat. Já myslím, že on, to je asi něco takové, jako, že mě to napadlo podobně jako s těma raketama. Teď hledá někoho, kdo mu dá těch 5 bichlí, aby si o tom něco nastudoval. A tak to vyhlásil do světa, ale hrozně se mi to jako líbí. Jako ta vize, kdybyste nahoru neviděl, jmenuje se to Hyperloop. Ano. A je to vize teda, že budou takové trubky, v tom se budou pohybovat kapsle, ty trubky budou ve váku, takže žádný odpor vzduchu, nic. A všechno to bude samozřejmě magneticky jako v podstatě levitovat, že jo. Takže, no, a bude to mezi Los Angeles a San Francisco? Ano, to bude první taková linka, ještě se neví, jestli já jako nad zemí nebo pod zemí, ale prostě já si myslím, dáme tomu 5 let a se ten jako projekt to živí. Jsou dva problémy. Jednak to vede tektonicky aktivní oblasti, takže to musí být nějakým způsobem odolný.
zas museli by se vykoupit nějaké pozemky, zas na druhou stranu je to pořád řádově levnější než plánovaná rychloželeznice, kterou tam taky chtějí udělat. No, jo, ale jako neuvidí z okýnka. No, nebudeš mít dlouho okýnka, protože budeš čistit. Možná je to dobře, protože ono to má cestovat průměrnou rychlostí 962 km za hodinu. Takže možná dobře, že jako neuvidí z okýnka, protože by se ti mohlo udělat dost nevolno. Jako no. Ale na to jsem zvědavý, jestli jako víš, teďka za 20 let, jo, až tady budeme sedět už trošku v toho šedivý a tak, tak jestli jako nebudem říkat, jo, tak první teda zkušební kapsle jako proletěla. No, to jsou zajímavé projekty, no ještě naposled ještě bychom měli zmínit i toho Bezose, protože toho, jeho Amazon jsme tady zmínili na začátku a v souvislosti s dronama, ale i on lítá do vesmíru se svým Blue Origin, respektive chtěl by. A tam je, to je zase firma, která se zabývá těma soukromýma letama do vesmíru. Spolupráce je s NASA, vyvíjí motory a teďka právě teď čerstvá spolupráce na právě vývoji nějakého super toho motoru, který by měl pomoci teda té raketě, která bude dodávat nějaké ty náklady na, na ISS a podobně. No, tak tam jsem toho příliš nenastudoval, ale taky je cílem vyvinout teda nejdřív pohon a pak teda celou raketu, která by zajišťovala pak soukromé lety do vesmíru, nějakou turistiku a podobně. Taky Bezos je snílek a snílo o tom, že teda na nějaké přednášce to říkal, že právě jako, že se těší na ty vesmírné hotely a že to tam bude někde tohle a podobně. A s tím letím teda v roce 2000 zakládal Blue Origin, takže možná už to přehodnotil a teďka bude vděčný, že bude dělat nákladák jako na ISS, ale prostě další takový snílek. Ten nákladák, tak to teď má Elon, to má toho Dragon X-e. No. Teď bude dělat, teď právě a dělá na tom transportu lidský posádky, jo, takže ten je jakoby v tomto směru prakticky nejdál. Teď dělá právě raketu, aby se mu to vrátilo na zem. Jako říkal, že to je dobré přirovnání, že to je tak, jako, že zatím lítáme, tak kdybychom letěli z Evropy do Ameriky, a že to letadlo prostě v Americe rozrušíme. Jo. Takže to je pak pochopitelně drahý. Jako, ano, jo, takže se teď právě řeší, aby se jim to vracelo. Jo. Takže jo, jako jede jakoby nejdál, jinak to ostatní, fakt jako to, ty spaceshipy a tam ti další turisti, to je takový, jako že to někdy uděláme a teď tady se plácáme s nějakým s nějakým letadlem, který překoná hranici, kterou jsme si uměle stanovili, že vlastně tam začíná vesmír. No, to je pravda. Na druhou stranu, že jo, tady státní prachy a podobně tak nějak jako, že jo, dochází, jsou z toho tady nějaké vždycky ty agentury a podobně sfinancované v podstatě ze soukromých zdrojů a tak, takže tady jsou čistě soukromé věci, které nějak fungují a buďme za to rádi, že se to nějak posouvá, že jo, ten vývoj a tak, no. No, já myslím, že paráda, ne? Jo, krásně jsme si to tak jako dali dohromady. Můžeme se těšit. Máme se na co můžete těšit. Můžete se zajít na Interstellar, kde se vám to snaží také nějakým způsobem popularizovat. Ale no. Ale tak hurá, sláva. Já jsem byl takový skeptický, když to tam NASA ty raketoplány odpískala, že jako tak se nebude lítat do vesmíru, ale teďka, když jako jsme si to tak jako zhodnotili, tak já myslím, že lítat se bude dál. Ono bude, byl takový velký období útlumu v rámci kosmonautiky, ale jde právě teď o to, že se mění dělá se to už jinak, nedělá se to s tím vojenským cílem, jako kdo tam bude první, kdo tam první píchne tu vlajku, ale skutečně se řeší praktické věci, bude se lovit asteroid, jo, to už to jsme taky nezmiňovali, ano. Že to taky jako právě ten Google a tak, jako že chtějí ulovit asteroid. Jo, takže těch věcí, které se budou řešit prakticky, je opravdu hodně, budou zajímavý a třeba ano, nebude to člověk, jo, nebude teď na té kometě Bruce Willis, ale teď je tam prostě robot. Ano, no. Ale je tam robot. Ale hlavní je, že je z čeho to financovat. Že tady tyhle ta generace, tady těchto lidí, kteří na těch technologiích strašně zbohatli, neváhají ty prachy investovat právě do těch technologií ještě zase dál. No a tím nás v podstatě zase vychovávají další generaci, která teďka bude nadšená tady z těch jejich projektů zase na něčem třeba zbohat. No a bude to takhle fungovat asi dál. Takže vstříc kosmické budoucnosti. Paráda. No a my se potkáme zase za týden u týdne živě. Snad už zase na nějaké počítačovější témata. Okay. Na shledanou.